Customer journey nám chce říct, že každý zákazník, jakýkoliv obchodní případ, má nějaký průběh. Je to vlastně příběh. A když vyprávíte příběh, tak ten příběh něčím začíná, nejčastěji popisuje prostředí, potom popisuje třeba osoby, jejich motivace, jejich charaktery, a potom přijde zápletka. Awareness je povědomí. Je to to, co si o vás ti lidi myslí, nebo co si myslí o produktu, než ho koupí. Nejdřív mají povědomí, potom produkt nebo při nákupu ten nákup zvažují, teprve potom přecházejí do akce a buď nakoupí, nebo nenakoupí. Tomu se říká konverze. Buď je konvertuji, nebo změním je do toho, že jsou zákazníci, anebo je změním do toho, že ještě ne. V závorce až za chvilku, potřebují čas. Ty další věci si nemusíme říkat. Ale mluvím o tom proto, že když chceme být silní v akci, tak ta akce nemůže začít akcí. Ona musí jako ten příběh začít ještě předtím. Jinak ta akce bude dlouhá a tak dále. Jsou tady teď jsou tady vypsané kanály, jak se na lidi dá působit, když chceme ten příběh rozehrávat, když je chceme seznámit s tím, kdo jsme, aby vůbec o nás něco věděli. Aby to nebylo takovýto nevím nic. Vy jste nějací ti s tou energií, ale vlastně nevím nic. Když to by bylo dobrý, když už ví, že energie, tak už aspoň něco ví. Na to skvěle funguje televize, rádio a tak dále. Na tu zvažovací část funguje tisková reklama, funguje PR. PR může být v televizi, že máte nějaký rozhovor, nebo to je rozhovor v časopisu, nebo je to rozhovor, je to psaný článek online. Nebudeme se tím zabývat do hloubky, ale toto jsou úhrnem nějaké marketingové kanály. A na to jsou právě jistí marketingoví experti, kteří umí rozlišit a umí využít, který ten kanál pro vás zrovna bude dobře fungovat.